네. 버스 레논. Mnoho zelanděné, ve své typické černé kombinaci, český tým červeno-bílé kombinaci. Kapitánem české reprezentace pro toto utkání je odchovanec domácího RC Tatra Smíchov Vojta Havel, který přivádí své spoluhráče. Hymnu Nového Zélandu zaspívá operní pěvec Tomáš Bartůněk. Zaspívá operní pěvec Oldřich Kříž. Česká, domov můj.
A nyní je vše připraveno k oficiálnímu výkopu, který provede primátorka hlavního města Prahy, paní Adriana Krnáčová. Velice tvrdá obrana českého mlynáře s číslem 2 Ondřeje Kutila a hráče s číslem 6 Vojty Hrušky. Viděli jste, jak zastavili dotírané novozélandské rojníky. Ale je hned vidět od prvních minut, že to Češi nebudou mít vůbec jednoduché. Českého týmu vyzvědčivě zatlačil soupeře. Máme tady skvělý mlýn na 5 metrech. Myslím si, že Česká republika by teď od vás potřebovala podpořit, protože to je velká šance na první body. Ještě nějaké problémy se svázáním, skotský rozhodčí hned z kraje potřebuje, aby vše fungovalo. Čechům se nepodařilo donést míč až do brankoviště. Máme tady opět mlýn na 5 metrech, ale máme tady upozornění
Ztratila se malá Nina. Její rodiče si ji můžou vyzvednout tady u modrého stanu. Malá Nina hledá svoji maminku a tatínka. Tak prosím, dostavte se sem k modrému stanu. Další velká možnost pro Českou republiku. Pojďme je podpořit. A je to pěta! Další velká možnost pro Českou republiku. Pojďme je podpořit. Rozhodčí bohužel pětku neuznal, protože tam došlo k vypadnutí míče, ale mlýn se opakuje, takže Česká republika má stále šanci. Tam byl ve velké šanci hrát číslem 8 Marek Loutovský, který hraje ve Francii. Bohužel se mu nepodařilo dotáhnout akci do konce. Nového Zélandu šel z offsideové pozice, rozhodčí jednoznačně naznačuje chybu soupeře, dává trestný kop pro Českou republiku. Po několika neúspěšných akcích Mlýnu volí český kapitán jistotu a dojde k prvnímu kopu na háčko, které pravděpodobně provede útoková spojka České republiky s číslem 10, Václav Jurčík. Zlatý kol Václav Jusík proměňuje a Česká republika se ujímá vedení 3-0. Go!
Skvělá práce obrany České republiky, hlavně s číslem 14. Martina Cimpricha, naději českého rugby, odchovance Říčan, který dokázal jednoduše zastavit zadáka, který se dopustil při tom zpracování toho, že vlastně se zastavil, ale bohužel předhozu se dopustila Česká republika, takže Novozélanděné mají mín. Vidíme, že hra má vysoké tempo. Byly tady dva skvělé obranné zákroky Ondry Kutila, který vystřelil svojí skládkou míč z protihráče, ale bohužel tady při zpracování a následem protiútoku došlo k předhozu Novozélanděné, mají opět mlín, ale Česká republika vůbec nehraje druhé housle. Vidíme, že průběh utkání se vyrovnává. Máme tady trestný kop za zbořený mlín. Hráč číslem 1 České republiky Emilio Carleroni se neudržel na nohou. Mlín se propadl. Novozélanděni se dostávají vlastně vůbec poprvé aktivně do 22 Čechů. Jak říká můj kolega tady, jsou 9,5 metru od brankoviště. To byla fantastická skládka hráče číslem 6 České republiky, Vojtěcha Hrušky. Bohužel nestačil se odvolit z toho prostoru a rozhodčí i hned zapískal trestný kop a Novozélanděné si až tolik rukama nevěří. Mají před sebou silného soupeře, takže budou kopat úplně stejným způsobem na háčko. Takže po úspěšném trestném kopu
vyrovnali Novozélanďané na 3-3. Opět fantastická skládka hráče s číslem 6, Vojty Hrušky. Určitě si zaslouží potestovat. Velice tvrdý mlín, který skončil rozvázáním. Bude se ale opakovat, protože ještě před vyhnáním míče z mlínu se obě první řady rozvázaly. Rozhodčí tedy nařídil znovu opakování mlínu. Vidíme ale, že Češi mají velkou sílu. Přetlačují Novozélanďany. Český roj je velmi zkušený, je složený z hodně krajánků, kteří působují francouzských soutěžích. Takže viděli jsme úvodní pětku celého utkání, kterou podložil Jirka Pantůček po krásné spolupráci s Markem Loutovským. A následný kop prokopl Václav Jursík, takže Česká republika vede v 17. minutě 10-3. Poprosím pořadatele, aby dali hráčům míč, aby si měli s tím hrát. Češi hrají s velkou chutí. Viděli jsme, že následný přijatý výkop opět vrátili na půlku. Bohužel při čištění se hráči neudrželi na nohou, přepadávali na stranu soupeře. Proto ten trestní kop a odkop soupeře do autu, kde bude mít soupeř aut.
Takže New Zealand Ambassadors po rychlé akci a přehozu na útok snižují na 10-8. Pětku položil Blake Nightingale. Překrásný kop proměnil Mitch McGahan a vyrovnává tím stav na 10-10. Druhé půle, první půle. Češi se dopustili hraní na zemi. Hráč číslem 1 Emilio Calderoni při boji o míč se dopustil prohřešku proti pravidlům a rozhodčí to trestá trestným kopem a Novou Zelandii opět stěhují míč na naší půlku do autu. Viděli jsme, že Martin se toho vůbec nebojí. Na místě zastavil novozelandského hráče, bohužel následné čištění. Sice proti pravidlům, Novozelanděni mají out, ale byl to krásný rugbyový moment pro tuto českou naději. Složeného. Marek Loutocký s číslem 8 skvěle opět zastavil akci, ale nepodařilo se mu uvolnit a pozor na rychlou zahrávku. Oh,
Novozélanděry mají velký problém se zpracováním míče, takže pořád drží na 20 km. Český tým hraje velice aktivně v té hře na zemi, neustále získává míče Novozélanděné, hodně ztrácí. Teď jsme viděli Vojta Havel ve spolupráci s Vojtou Duškou, udělali krásných 40 metrů. Bohužel nebylo následování té akce, ale výborná hra České republiky. Do konce poločasu zbývá 10 minut. Stav utkání je stále 10-10. Aktivní obrana České republiky nepouští soupeře ani o metr dál. Bohužel Češi při té obraně se dopustili předhozu. Ale máme tady ošetření. Thank you.
Velice nebezpečná akce, pokop na půli hřiště, věděli jsme, že následovali tři hráči Nového Zelandu, ale Martin Cimbrich si na křídle opět s tím pomohl. Vybojoval aut pro Českou republiku. Teď by potřeboval český tým podržet od vás, protože do poločasu bývá necelých 7 minut, jo, aby škoda dostat do kony. Václava Jursíka. Češi se dostali z nepříjemné situace. Chvilce přerušení mi dovolte vám sdělit informaci, která se stala vlastně včera při finále francouzské ligy TOP 14, kterou vyhrál Racing Metro v čele s Danem Carterem. Padl divácký rekord na rugbyové utkání na No Camp, přišlo 99 124 diváků a tímto se posouvá tenhle ten sport náš daleko před fotbal, protože účasti na rugbyových utkáních se opravdu zvětšují a zvyšují. A je to až neuvěřitelné, kolik se ve Španělsku, v Barceloně dokázalo sejít na tento významný den, na toto finále. Křivý aut ze strany Nového Zélandu, Češi mají mlín a 5 minut před koncem se budou snažit dostat na půl soupeře. Thank you.
zanečení míče, takzvané umrtvení míče, a jelikož se dopustili toho zanečení Češi, hlavní rozhodčí dává mlýn našemu soupeři. Do konce poločasu zbývají 2 minuty. Thank you.
Takže máme tady jednu z posledních akcí první půle. Stav je stále 10-10. Pojďme podpořit český tým, aby tento skvělý výsledek udržel. A poločas je dřív, než jsme si mysleli, takže český tým hraje z New Zealand Ambassadors 10-10 po prvním poločase. Pět Čechů položil Jirka Pantůček, dva kopy prokopl Václav Jursík. Přestávku můžete využít k občerstvení. Máme tady stanky pivovaru Radegast, který je jedním ze sponzorů celé akce, které jsou rozseté po celém areále. Potom tady máme speciální bar. Presto italskou kuchyni, které je ze sponzorů dnešní akce. Dnešní utkání navštívila poměrně kvalitní návštěva 3000 diváků. Ne, na to mám software special. Musím online novou střežnu. Založenou na live stream. Hádám přes Blackmagic karty a... Tady jsme věděli typickou věc, která se v rugby nesmí. Hráč číslem 12, Jirka Pantůček, při skládce nadzvedl nohy hráči. Tělo dopadlo dříve než dolní končetiny, proto ten trestní kop. Rozhodčí je hodně benevolentní, protože za toto se automaticky dává žlutá karta. A vidíme, že Jirka ji okamžitě dostává. Takže Češi teď budou hrát početním oslabení ve 14 hráčích 10 minut. Novozélanďané nevolí odkop do autu, aby mohli následně hrát, ale rozhodli se kopat přímo na háčko a chtějí strhnout vedení na svou stranu. Novozelandský kopáč nebyl úspěšný, stav zůstává stále 10-10. Jak?
jak kdo s tím. Těžko říct, jako to nějak. Ale je to hodně vyrovnané, tady ten zápas. Teďka je otázka, jak oni využijou toho vyloučení Mišela. Jakože asi jo. Na červenou je. No, tak do konce. Já se na červenou dáš. Tady za takovou skláku někdy bývá i červená. Takže no, když ho pustí úplně na hlavu. Novozelanďanů stoupá. Češi se v úvodních minutách pouze brání, ale zatím drží výsledek, stále je to 10-10 a máme tady první střídání. Ze hřiště nám odchází téměř kompletní první řada. Hřiště opouští Emilio Calderoni, Pavel Ellis a Radim Backa. A do hry se dostávají Michal Průša, David Jaroš a Jan Olbrich. Hezké zahrání, standardní situace Čechů. První řada síla pomohla. Střídání bylo na místě, Češi se osvobodili od kopen. Jirky Pantůčka je za námi, Češi se stále drží v početním oslabení a výsledek je ve 48. minutě stále 10-10.
štěstí pro český tým, školácká chyba útoku. Při zpracování vypadl míč dopředu. Mlýn má Česká republika. Série nepřesností a přerušování z našeho pohledu vyhovuje víc české reprezentaci, protože je v početním oslabení. Ještě necelé 3 minuty bude Jirka Pantůček na 10minutovém trestu a pak už bychom se měli znovu dostat do hry. Hezké odstěhování do autu od zadáka České republiky. Opět prosíme pořadatele, aby nám podali míč, ať si máme s čím hrát dneska. A výborná obrana České republiky nepustila soupeře do 22. Víte, že aktivita českých hráčů je kvalitní, obrana také, jak skládka Michala Jermana zadáka na křídle. Teď Václav Jursík výborně zastavil pilíře Novozelandského Zélandu. Thank you.
středa. Takže Česká republika je v plném počtu, Jirka Pantůček je zpátky, Češi přežili oslabení ve 14 hráčích, stav je stále 10-10. Proklačování téměř 35 metrů dokázala Česká republika protlačit míč. New Zealand ambasádor zastavili tu akci jedině za stržení toho molu, za což dostali trestný kop. Českého roje. Vidíme, že Ondra Kutil je trošku vyčerpaný z toho protlačení, ale předvedl skvělou práci se všemi rojníky. A teď bude Václav Jursík se snažit strhnout vedení na stranu České republiky z trestného kopu. Česká republika se hry odchází do Ondře Kutil. Na jeho místo zastupuje domácí odchovanec Vojtěch Mára. A bohužel pro český tým rychle zahraný mlín Nového Zélandu. Nestihli jsme pokrýt vazače, který krásně prošel obranou a nahrál svému spoluhráči, který pokládá
druhou pětku svého týmu. Stav je 13-15 pro New Zealand Ambassadors. Pětku Novozelandu, New Zealand Ambassadors, položil Jon Armstrong. Přesný kop po pětce. Mitchell McGarrella znamená, že New Zealand Ambassadors vedou 13-17. Obětavá obranná práce Michala Jermana s číslem 11 a jeho bratra s číslem 15 skvěle zastavila New Zealand Ambassadors, Češi mají out. Série nepřesností po úplném hozování dává výhodu mlýnu pro Českou republiku. Takže český tým stále na vlastní půli, nemůže se dostat se sevření Nového Zélandu. Do konce utkání nám zbývá nějakých 18 minut. Češi prohrávají o 4 body, to jde pořád ještě krásně otočit, jenom by potřebovali vaši podporu.
Máme tady také střídání na české straně. Odchází Michal Jirman, číslo 11, nahradil ho v útoku s 22. Lopety Toja. A odchází s číslem 8, Marek Loutovský, z postu vazače, nahrazuje ho Ondra Kolář-Liškova. Češi při složení hráče neuvolnili míč na zemi, nebo lépe řečeno složeného hráče, proto ten trestný kop. A New Zealand Ambassadors zvyšují své vedení na 7 bodů. Stav je 13-20. Spršce vybojovali Češi výhodný trestný kop, volí kop do autu, budou se snažit protlačit míč do pětkoviště a snížit vedení svého soupeře. Dostal žlutou kartu za hru proti pravidlu, takže český tým teď bude hrát 10 minut v početní převaze. Je velká šance na vyrovnání výsledku, případně na jeho otočení.
Hráč číslem 10, Václav Jursík. Výborně zpracoval míč, ale při té splátce mu vypadl dopředu. Takže to následné položení neplatilo, ale Češi jsou pořád v rychlém tempu a myslím si, že už je to jenom chvilka, kdy položíme, ale potřebují od vás hodně pozbudíte. Máme 5-metrový blín. Novozélanďané se pouze osvobodili od kopem, Češi jsou stále u míče, čeká nás další out. Předhol ze strany České republiky. Omlouvám se, předhol ze strany New Zealand Ambassadors. Češi budou mít mlín. Máme tady další střídání ze hřiště. Odchází Jirka Frank. Narazuje ho Martin Karvát. Takže bohužel déšť způsobil, že Václav Jursík při té obranné práci ztratil míč, vypadl mu na zem. New Zealand ambasádor z toho okamžitě využili a pokládají další pětku, která je posílá do vedení 13-25. Novozélandský kopáč to neproměnil. 7 minut před koncem ve velmi nepříjemném dešti prohrává Česká republika 13-25.
A když se opouští Vojtěch Hruška, nejlepší skladač dnešního utkání. Krásný křížní kop Václava Jursíka, který směřoval na Karla Veroučkého, bohužel byl moc dlouhý. Karel ho nedoběhl, ale Češi mají stále chuť udělat něco s tím výsledkem. Mají teď krstní kop. Takže máme tady jednu z posledních možností, 4 minuty do konce. Češi mají na 5 metrech od brankoviště útočný aut. Stačí teď pouze dobře zpracovat, pokusit se protlačit. Pojďme podpořit ještě jednou Čechy. Český tým bude hrát ještě přibližně 2 minuty v početní převaze. Tak pojďme všichni. Češi! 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 Protlačení z autu se nepovedlo, Češi zanesli míč, umrtvili ho, díky tomu získávají New Zealand Ambassador's Flynn a pokusí se odstěhovat hru od svého brankoviště. Ale odkop nebyl nijak dlouhý, jsme v podstatě na stejném místě, takže pro Čechy je to opět stejná situace. Útočný aut na 5 metrech. Yeah!
Viděli jsme krásnou akci po autu, výborně zpracovaný míč, ale bohužel aktivita nestačila na bodování. Nový Zéland je v plném počtu. A ještě navíc získal jiný. Do konce utkání zbývají necelé 3 minuty. Závěrečných pár minut je opravdu náročných pro obě strany. Češi se teď pokoušeli projít razancí, bohužel se jim to nepovedlo, zvolili potom překop obrany. Bohužel Vojta Mára s číslem 21 měl klíči daleko, novozelandský obránce ho zpracoval daleko dřív v obraném území a díky tomu je malý, nebo lépe řečeno volný kop, díky kterému bude moct New Zealand Ambassadors odstěhovat míč pravděpodobně do autu. Takže v samotném závěru utkání Nový Zéland Ambassadors využil nepozornosti české obrany, položil další pětku, zvýšil tak na 13:30. Kopáč Nového Zélandu ještě bude mít možnost změnit výsledek. Bohužel se netrefil a tím končí utkání. Česká republika, New Zealand Ambassadors. New Zealand Ambassadors vyhráli 30:13 po poločase 10:10.
Česká republika prohrála s New Zealand Ambassadors. Myslím si, že jsme viděli úžasné rugby, plné napětí, tvrdých skládek, fantastický výkon. Měli jsme i dvě polohy počasí, s deštěm a se sluncem. Každopádně oba týmy předvedli maximum a myslím si, že si zaslouží váš potlesk. Samozřejmě po utkání máte možnost vyfotit se s aktéry obou týmů, udělat si památeční fotografii, kouknout se zblízka, ať na české nebo novozélandské hráče, prohodit s nimi pár slov, využijte této jedinečné věci, užijte si krásné sportovní odpoledne, které se opravdu povedlo. Samozřejmě chystají na svoji vítěznou hapu. Tak pojďte všichni co nejblíž, udělejte atmosféru, ať můžete zařít opravdovou lahůdku. Nechte samozřejmě hráčům prostor, neuzavírejte je. Yeah!